A doufám, že už máte připraveno a pustíme se do toho. Já mám teda papír z jedné strany růžovej, z druhé strany bílej. Pokud máte taky papír, který má ze dvou stran jinou barvu nebo vzor nebo zbytky účetnictví a podobné věci, tak začněte tou bílou stranou nahoru, přičemž teda hotový model bude tou druhou barvou. Přehneme papír na půlku. Klasický začátek. Takový evergreen už skoro. Spousta lidí, když se řekne půlka, tak oni to pak vnímá, jakože to musí být diagonálně. No třeba spousta lidí nevnímá jako orientace skladu. Víte co? Teďka jsem to skládal takhle. A spousta lidí si myslí, že je to úplně stejné, jako když to skládáš. Ne, není. Otočíme a zase složíme na půlku. Ono pak za chvilku vidíte, jak ono to je mnohem jednodušší, když ty orientace máte správně. Ono pak to přeorientovávat ty sklady je pěkný oprus. Otočíme to, barevná strana nahoru teďka, jdem na to, diagonála, zase sklad údolí, přeložíme to. Snad na vás nejdu moc rychle. On ten stream asi stejně půjde nějak pozastavit a takové věci, takže by to neměla být žádná tragédie, když tak pozastavujte dle libosti. Ale teda bych to podruhý poslouchat nechtěl. Otočíme a přeložíme zase diagonálu. Tak, takhle. Rozevřeme a teďka, tyjo, ono to tak nějak jako naleží, že jo. Je to takový, tyjo, údolí něco, prostě, kdo ví, co to je, prostě. A to je správně, jo, to je ta orientace skladu, jak už jsem tady o tom mluvil. Otočíme to. Teď je to tak nějaký bordel, akorát bílý. Takže mě tady tu horu, jo, tak píchneme doprostřed. A najednou, jako se prohne, je to údolí. To je super. Vybereme si nějaký jeden roh, třeba tenhle. A dva rohy, které jsou vedle něj, přeložíme směrem k němu. Čili tady ten roh chcem přeložit sem, tady ten roh chcem přeložit sem. Tak to po tady těch skladech, jo, tady těch čárách prostě ohnem. Dovnitř. A ze zhora to rozplácneme. V angličtině je na to spousta různých druhů slova. Máte petal fold, squash fold a podobné věci. V češtině se tomu všemu říká rozplácnout. Takže jste takhle. Dva rohy dáte k jednomu. A ze zhora rozplácnete. Tak. Dejte si pozor, kde je to teďka otevřený. Jo. Já vždycky říkám otevřeným k sobě. Teďka mám kameru na druhé straně, než jsem já. Tak, abych vás nemátl, tak otevřený tam. Jo. A... Ale je to důležitý. Jo. Kdybyste to měli otočený naopak, tak to pak nevyjde a lidi si na workshopech pak hrozně stěžují, říkají, Ráďo, ono to nefunguje, co jsem udělal špatně, prostě, ne, ten papír funguje pořád stejně. Takže tady je to otevřený, jo, a tam, kde je to otevřený, tak tam budeme chtít mít špičku. Takže tuhle hranu tohoto čtverce přeložíme doprostřed, čili nic takovýhleho, ale tady to pěkně celý přeložit semka, takže takhle. A dole se nám začne dělat špička. A já to tady mám o milimetr špatně, no to je hnusný. No to je, To jste měli vidět ty předchozí pokusy, tam to bylo, to je jedno. Tak, to samý samozřejmě na druhé straně. Takže takhle. Tak. Obrož. Tak. Co teď?
Vidíme tady takový trojúhelník, jo? Tady. Všichni vidí trojúhelník. Vidím. Vidím hlavy, kejvaj. Dobře, všichni vidí trojúhelník. Tak. Složíme to dolů po tom trojúhelníku, čili tady tu nejdelší stranu. Složíme takhle. Tak. A je to. Teďka se stane klasika. Když řeknu, celý to rozložíme, tak všichni super. Ne, nerozložíme to celý, rozložíme jenom poslední tři sklady. Čili trojúhelník nahoru, jeden sklad, druhý sklad. To, co jsme dělali doteď, tady s těma třeba skladama, byly přípravné sklady. Teďka uděláme jeden velký, složitý sklad, pomocí kterého uděláme z tady toho čtvercového základu, ochrom tomu se teda říká čtvercový základ, uděláme ptačí základ. Takže nalistujeme jednu vrstvu toho papíru, jo, tady dole. Zvedneme ji a budeme ji ohybat tady podél tohohle skladu, který jsme udělali tím složením toho trojuhelníčku. Jo. Takže nalistujeme, zvedáme nahoru, vlastně to tak jako celý najednou rozbíjí, opravdu jo, tady po tomhle, já občas jim říkám, že tam dají prst. Tady ten sklad, tam musí být správně, jak je takový divně nahoře a my půjdeme hezky od té špičky nahoru, skládáme, uděláme pěknou špičku i na druhé straně a bumbác, je to hotový. Tak. Přímě doufám, že teďka říkáte, to nebylo tak složitý. A neříkáte, tak. Pro jistotu ještě jedno a z druhé strany. Nalistujeme jeden kus papíru. Zvedneme podél trojúhelníku nahoru. A teďka od zdola pomalu šlapeme nahoru, až je to ve špičce. Tak. Uhladíme, šluz hotovo. No dobře, ještě nešlo za toho. Musíme to sami udělat na druhé straně. Složíme to dolů, otočíme a jdem na to. Jo. Takže zase pozor, jo. Otevřená strana, tím směrem, kterým všichni víte. Hrana doprostřed, hrana doprostřed. Takže takto. Na druhé straně taky. Hle, zase pěknou špičku, trojúhelník dolů, klasika, v tomhle už jste veteráni, zvednem to, rozevřem, zamáčknem slzičku, nalistujeme jednu vrstvu, list, nalistujem list, to zní divně, ne, nalistujem vrstvu, a zvedneme a pomalu šlapeme od zdola. Až to nakonec skončí ve špičce. Tak. Zase ještě jednou z druhé strany. Zvedneme. Nahoru. A složíme. Takhle. Tak. Zavřeme. A máme něco, čemu se říká ptačí základ. Vypadá to jako takový ten drak na tom provázku. Jak to... No, to je fakt habaďura. Vypadá takový ten drak na tom provázku a my to teďka zase zničíme. Už to bylo tak pěkný, že jo. Zvedneme to nahoru, otočíme a zase zvedneme nahoru. To, co jsme pracně dávali dolů. Všichni reptají pořád. Teďka je důležitý podívat se na ty nožičky. Nožičky zase. Říkám směrem k vám. Vy sedíte tam, takže směnou k vám, jo, nožičky. Nožičky jsou to otevřený, jo. Jenom pro jistotu. Dobře. Takže. Nožičky jsou dole. A tuhle hranu přeložíme doprostřed. Stejně tak, tuhle hranu přeložíme doprostřed. A tím tak jako stenčíme ty nožičky, že jo.
snažíme se udělat hezkou špičku. Čím hezčí špička, tím hezčí model. To samé i na druhé straně. Většinou v tenhle moment už lidi na mě mávají s tím modelem a říkají Ráďo, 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 a co na druhé straně? Na druhé straně taky, jo, jo, na druhé straně taky. Takže zase otočíme. Jo, je to ta samá nožička, kterou stenčujeme. Jo? Nestenčujeme na druhé straně tady. To. Pozor, pořád nožičky, jo. Sorry, jestli to vysvětlu jako pro blbý. Snažím se to dělat tak nějaký přístupný. Tak jo. Teďka už je skoro hotový model. Mimochodem neříkám, co to je, jo, aby to bylo takový překvápka. Mohli jste si říkat, jo, tady to jsou určitě ty zuby někde a co to asi bude. A bylo to takový zajímavý aspoň trošku. Vyberem si tu nožičku, která vypadá hůř. Pro mě je to teda tahle. Otevřem to. A podél tady toho skladu, čili úplně nejvíc jak můžem, ji složíme nahoru. Teďka ji v půlce přehnem, ale místo toho skladu údolí bude sklad hora, čili prostě přeorientujem ten sklad. Takže ještě jednou, jo. Otevřem, zvedneme úplně nahoru a složíme k sobě. A teďka, jo, člověk má tendenci tam nechat a tak jako tam zacpat. Ne, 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 ne. Trošičku to klidně zvedněte a nechte to malinko jakoby vystrčený, ono to pak vypadá worse líp. Takže takhle. To samý, jo, otočíme, otevřeme druhou část. Zase zvedneme nahoru, zavřem, jo, poslední složitá část, zavřem, trošičku vytáhneme teda, než zavřem. Tak, naposledy ukážu, máme takhle, otevřu, prohodím nahoru, přehnu v půlce a zatímco zavírám, tak malinko vytáhnu a zavřu. Tak, máme takovou pěknou korunku. To by bylo takový docela blbý, kdybych vám řekl, že korunka je hotový model, to už asi ne. Podíváme se na tu hnusnější nožičku, která se nám míň povedla. A tu zase otevřem. Prolomíme a zavřem. A složíme křídla dolů, čili chytneme křídlo a přitáhneme až úplně nejníž, jak můžeme, aby jsme to netrhali. Složíme to samý, otočíme. Složíme úplně dolů, zavřem. A jak už jste jistě všichni poznali, je to ptáček, takový ten klasický jeřáb. A jelikož takový symbol origami, tak mi přišlo nejlepší, že bychom tím mohli začít, i když teda spousta lidí už to zná. Neváhejte a pojďte si se mnou složit další v příštím videu.